Oh, takže opět problémy na terči, respektive na sestřeka. První test byl 15.53, což byl na zájemného přesně, ovšem druhý a ten výsled je 17.35. A v základě se nám připravuje, respektive už na základě se nám připravuje jiná Skalica. Jiná Skalica je název firmy, která vyrábí ložiska a různé komponenty pro automobilový průmysl. A tato ta firma zaměstnává 5000 lidí, takže opravdu velká firma. A členové tohoto týmu jsou i členové závodního a fyzického sboru. A soutěžení je už rozpočetřeba před rokem, soutěží druhou sezónu. A absolvovali v letošním roce zhruba 30 soutěží. Získali 11 pohárů a z toho 3 první místa. Běhají především v okresech Skalice a Sedice. Jejich účast je především na závodářské a zdičské ligě. No to asi ne, ale nevadí. Nejlepší výsledek, který by tady zapsali na hodnotu 15,16. A na vítěze typujou Boberovček, ale ti tady předpokládám nejsou. A nebo zboru, opět zbora. Skalica si to zopakuje ještě jednou. Kdo vyštartoval? Tam bych řekl, že úplně ten vzadu tomu dal na frak. Jdeme ještě jednou. Kludě kalani. Závodníci na místa, připravte se. Pozor!